Je 6 minut po 9. hodině. Mým hostem je mezinárodně uznávaný sportovní rybář Jakub Wagner. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Já vás také dobrý den. Kdy jste naposledy chytil v Česku rybu? Naposledy? No asi předevčírem. Včera jsem na rybít jít nestihl. To jsem měl hodně práce. Co jste chytil? No nějakou platicím. mám. <laughs> U sebe na katově? Jo, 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 s dětma, s dětma. Také můj život není jenom o těch velkých rybách, ale i malých, protože kdo si neváží malý, tak si neváží ani těch velkých. A je to vzrušení stejné, jako když lovím plotici a nějakou arapajmu? No, to úplně není, ale podstatná je ta radost člověka z toho úlovku. A je vlastně úplně jedno, jak je ta ryba veliká, protože znám lidi, kteří nemají už dávno radost těch velkých ryb, a znám spoustu, hlavně dětí, kterým je úplně jedno, jestli je to plotička, která má 5 cm nebo 3 metrová ryba, ale jde o tu jiskru v těch očích. Já jsem tu rybařinu v tomhle, v tom ohledu nikdy nepochopila. Jde opravdu hodně o to, jak je ta ryba velká? No, u mě to tak dlouho bylo. Já vždycky říkám, když jsem byl mladý, a byl bych tak... vám. Uh, to se neříká <laughs> Mám to říct? <laughs> jo, můžete klidně. <laughs> Kolik? 37? 38? No bohužel už 38. No. Mm -hmm. Jsem takový přestárlý ano. rybář. Už. Takže budeme pokračovat, <laughs> když jste byl mladý a hloupý. Když jsem byl mladý a hloupý, tak, tak mi bylo vlastně jedno, kde bych chytal ty ryby a, a chtěl jsem chytat jenom ty největší, ale člověk pak už nějak pochopí, že to vlastně není to, proč to dělá. A Musím říct, že je to vlastně asi hmm, takový, to moje největší rybářský štěstí, že mě to vlastně pořád strašně moc baví i po těch letech a že to už dávno se přehouplo od té velikosti spíš k té k radosti toho bytí u té vody v přírodě. Mm -hmm. Já jsem si jako smysl toho, proč to člověk dělá, představila ten lov jako instituci něco, co už vlastně dlouhá leta jako lidstvo nemáme. A říkal jsem si, to bude asi ten důvod, ne? Ale to je, to je vlastně ten pradávný důvod. To je pradávný důvod, který je v každém z nás, hlavně teda v mužích, eh, kteří lovili od pradávna, aby uživili svoji rodinu. Akorát, že vlastně ta, ta instituce toho lovu Postrádá lehce význam v našich končinách, protože každý loví v supermarketech dneska. Takže kde teda je cosi zabaleného, říká se tomu maso, a asi dost lidí si myslí, že maso roste na stromech. No, já bych úplně takhle skeptická nebyla, ale dobře, vy jste říkal, že když jste začal natáčet o těch rybách, tak asi šlo o to, že člověk umíle, co ulovit, asi taky šlo o to, Ukázat, jaké jsou všechny druhy, nebo co se dá pod tou vodou vidět. O co jde teď? Mně jde vlastně o to, v mém životě pro mě chci žít šťastný a spokojený život. Může to znít jako fráze, ale pro mě je to strašně důležitý. A to je to moje osobní štěstí. A ta druhá polovina je toho, abych, dejme tomu, Něco z toho svého štěstí byl schopný předat dál. Já právě sleduju tu profesní, tu rybářsko-filmářskou linii. Teďka. Ta filmařská linie spočívá v tom, abych zdokumentoval věci, které vím, že za 20 let už nepůjdou. Protože těch věcí začíná být čím dál tím více, a nejenom tedy v těch zácných eh, druzích rybích i jiných, ale i co se týká těch eh, minoritních kmenů různých po světě. Tak za těch pouhých 20 let, co se vlastně cestování aktivně vinu, co to je těch 20 let nic, za to nevyrostání velký strom, tak jsem vlastně viděl takový zkázy a tolik, tolik mizejících jako zázraků té přírody i mezi těmi lidmi, že si říkám, co se stane za těch dalších 20 let. A vím, že co jsem točil tehdy, tak už dneska skoro nejde, a za těch dalších 20 let už asi určitě nepůjde. A můžete být konkrétní třeba na případě jednoho nějakého místa? Tak, ryby nebo čehokoliv. Tak týká se to vlastně, pokud se budeme bavit o rybách, tak z těch největších sladkovodních ryb. Tak velká část z nich se nedočká konce tohoto století. A co se týká těch různých kmenů, tak ku příkladu v Amazonii, tak tam, tam to, co se v Amazonii děje, a likvidace těch některých kmenů velmi sofistikovanými způsoby, kdy dávno už se po nich jenom nestřílí, ale ty kmeny se ničí chytře přes, přes materiální hodnoty. Tak to tam probíhá neustále, akorát, že se o tom na území Evropy moc nemluví. Uhum. Ulovím ještě dneska někde rybu bez mikroplastu? Určitě ano, ale v těch velmi vzdálených končinách světa a hlavně v těch sladkých vodách. Ale těch, mí, těch míst je čím dál tím méně, protože plasty jsou bohužel pevnou součástí našeho života v těch plastech je vlastně zabalený v podstatě celý náš život. Všechno souvisí se vším, teď jste to vlastně naznačil. Dokážete popsat ekosystém planety tak, jak jste ho poznal během těch uplynulých 20 let na rybách a po celém světě vy? A dokážete říct, v jaké fázi jako civilizace podle vás jsme? <laughs> Vážně to chcete slyšet? Ano, já to chci slyšet. Tak eh, platí jednoduché pravidlo, jak se k přírodě chováme my, tak nám to příroda dává zpátky po zásluze. Budeme buď to odmění, anebo potrestání. A tak, jak se teď momentálně chováme, tak to je tak, že sedíme v korunách toho amazonského dešního pralesa, 40 metrů, obdivujeme tu krásu, která je všude kolem nás. Jsme v prostředí, které nám dává nejenom to, co dýcháme, jsme v prostředí, které nám dává i 60% pitné vody, Tahle sklenička, kterou tu mám, ta 60% z toho vzniklo v Amazonii. To, že to tu napršelo, to není podstatný 60% z vás a země, jelikož se skládáme z vody, tou jednou rukou se té větve, na které sedíme, držíme, protože přece nechceme zemřít, ale v druhé ruce držíme tu pilu, kterou řežeme tu větev. Tak to je vlastně parazitální chování, tak tak se bohužel naše civilizace teď chová a je, jak dopadneme, no tak dopadneme jako každý živočišný druh, který eh, dospěl do, eh, aspoň z jeho pohledu, do té vrcholné fáze evoluční. Co mám dělat, když se toho nechci dožít? Myslím toho vyhynutí. To se asi, nikdo, to se asi naše generace eh, nedočkáme, ale eh, nezávidím, nezávidím nastupujícím generacím, s čím se budou potýkat hmm. i v lidství. Vy jste byl na jaře měsíc v Amazonii a teď se vracím zpátky k tomu, že jste mapoval život mizejícího kmene. A mně nedávno říkal objevitel jeskyní ve Venezuele <coughs> Marek Audi, že každá jeskyně objevená je jeskyně zároveň zničená. Neplatí tohle i o amazonských kmenech? Ano i ne. V okamžiku, kdy se ten amazonský kmen objeví, nebo respektive začne komunikovat uh, s naší v uvozovkách vyspělou civilizací, tak uh, je, dal by se říci, na možném počátku konce. Já tento kmen, který jsem mapoval, kterého si nesmírně vážím, je to jeden z posledních těch divokých kmenů v Amazonii. Tak vím, že uh, nejpozději, řekněme, do dvou let končí, protože ropná společnost ho bude penetrovat, jsou 25 a 20 km od jejich území. A ten kmen je velmi statečný. Víte, avatar existuje. Akorát, že ty lidi nejsou modrý a nemají 3 metry. A i oni budou házet ty dřevěný kopí na ty obrovský buldozery a bagry. Oni nebudou ustupovat. Akorát, že ty buldozery jsou prostě silnější. Takže já chci zmapovat kultury, které vím, že E, zmizí. Vím, že pokud to neudělám, tak jednoho dne může být i jejich existence popřena. Jak se žije s takovým kmenem? Tam člověk prostě přijde a řekne, dobrý den, já jsem jako Wagner a budu tady s vámi bydlet. Žije se s nimi nádherně. Nejdříve vás zničí ten prales a ty lidi. Tím nemyslím fyzicky, ale spíš psychicky. Ale ten vstup vůbec jako jak? Přes nějakého průvodce, známého, přítele? Ne, kamkoliv vstoupí průvodce, tam už to není zajímavý. Proto nejezdím do žádných kempů ani lodí, protože cestovat podle Louny planet znamená být tisícátý nejlépe. A ta magie toho, toho prvního kontaktu, toho prvního vstupu, nebo jeden z prvních, tak je vždycky tak krásná, protože to prostředí je nezničený, ten, ten kmen pořád ještě úžasný. A nějak to musíte najít, nějak se tam dostat musíte. No jasně, proto jsem v Amazonii strávil přes čtyři roky života. Sám? Z velké části sám. A z velké části taky pak, když jsem tam natáčel, tak se svým štábem, ale to je vlastně dneska už moje rodina, takže oni, oni, nemají tu vášení v tom rybaření, ale mají vášení přesně v tom, v tom svém oboru, v té kameře nebo v tom zvuku. A pak máme tu společnou vášení a to je to neznámo. To je, to je ta vůně těch exotických dálek, to, to tajemno a, a poznávání vlastně nových věcí. Lovil jste s těmi kmeny? E, zvířata? Já ano. pořád vycházím z toho, že jste lovec. Ano, tak. lovil, lovil samozřejmě. A, Co jste lovil? E, spoustu, spoustu zvířat, všechno vždycky k jídlu protože, jak už jsem zmínil, tam nejsou žádné supermarkety, takže když má člověk hlad, tak buď to jí kořínky, nebo musí vzít život, to se nedá nic dělat. Ale všechny tyhle národy ten život berou s velkým respektem a úctou. Ať už je to strom, který kácí, pro ně to není obyčejný jako strom, pro ně je to vlastně bytost, stejně tak jako jakékoliv zvíře. Takže v Amazonii hlavně tedy, hlavně teda prasata, která se loví pomocí oštěpů, ale zase ne tak, že člověk sedí na poseru 100 metrů od toho zvířete, ale že se k němu musí přiblížit třeba na 5 metrů. Takže je to velmi fair lov, kdy člověk musí prokázat spoustu dovedností. Tak... Vy jste ulovil prase oštěpem? Ano. Nejedno, kdyby se mi nepodařilo, tak to asi nesedím dneska. A to je asi skupinová záležitost, ne? To nemůže člověk udělat úplně sám. Může i sám, je to výrazně těžší, nejlepší je to vlastně ve dvou, kdy, kdy, těch, těch prasat je třeba i 50, 100, může to být lupa i třeba 300 kusů. Je teda pravda, že když na člověka běží, tak moc nechtějí uhnout, takže je to no, občas taky má adrenalin. Ale vím, ví, vy, vy tomu praseti chcete vzít život, takže člověk musí počítat i s případnými následky. A musí být odhodlán, jo? No jinak kručí v břiše, to je odhodlání, Odpradávna velmi silné. Jak vás ten kmen dokázal vzít, nebo nevzít? Jak, jak se člověk integruje, když se třeba ani nedomluví? Já úplně nemůžu zatím prozrazovat, o který kmen se jedná, ale můžu říct, že ty záběry jsou velmi unikátní i na celosvětové úrovni a že ten kmen jen tak nikoho nepřijme. Je to, je to kmen, se kterým já jsem žil dlouhý měsíce a víceméně jsem ho držel tak v tajnosti a nemluvil jsem, nefotil, nepublikoval nic, ale, ale dospěl jsem do okamžiku, kdy vím, že ho musím ukázat, protože ten kmen prostě nebude. A budete se tam ještě vracet? Vracím se tam, protože je to vlastně moje rodina. Takže vracím se za nimi a snažím se je přesvědčit, aby se mm. přesunuli jinam ale ono už se bohužel není kam moc přesunovat. Je to vlastně... Amazonie je velká? Chcete říct, že už to dospělo tak daleko, že není kam se přesunovat? No, Amazonie je velká, stále ještě větší než celá Evropa. Strácíme zhruba procento ročně. Ale co to znamená, že je velká Amazonie? Pro nás znamená, že je velká, ale eh, Amazonie není to, že někdo je v Manaus a tam... Jako se kouká na prales, protože pro ně je ten prales krásný, ale třeba pro ně nebo i pro mě už je ten prales mrtvý. Je to nějaká zelená hmota bez života, kde, kde je minimum zvířata. Oni to takhle vnímají, oni mají úplně jiný vnímání toho lesa a těch hodnot a toho, toho života. A vlastně ze všech světových stran ono to probíhá velmi sofistikovaně od těžby samozřejmě dřeva, ropy, pak ten prales nenechají vůbec regenerovat a zasadí tam palmy, palmy olejové. Takže ta plocha se jim zmenšuje a zmenšuje, jsou tlačení dále a dále, ale už dále nemůžou, protože i ze všech jiných stran někdo tlačí, takže oni se snaží hledat ty místa, kam se stahují i ta zvířata, ale nejde pořád ustupovat. Má i, I ta Amazonie bohužel už naráží na své limity. Můžeme se ještě vrátit k pořadům, které jste točil pro National Geographic a Discovery Channel? Určitě můžeme. Jak moc, já jsem se na to dívala a říkala jsem si, jak moc musí člověk pro ta americká média přehánět. Takové to, wow, what a big fish. <laughs> no, takové, je, co z toho je Wagner, který je opravdu nadšený, že ulovil něco obřího a co z toho je vlastně kusté show, kterou ti američani potřebují víc než my? Ty ta česká produkce a anglická a americká, tak to jsou vlastně tři úplně odlišné světy. A když to natočíte česky, tak to má možná nějakou šanci v Británii, ale v Americe vůbec. Když to natočíte tím americkým způsobem, tak se lehce chytáte v Británii a v Česku zase vůbec, protože jsou to dva, dvě úplně jiné pojetí. Takový ten, já tomu říkám, styl Ota Pavel, taková ta krásná, pomalá romantika, dlouhý záběry a naopak ty, ty rychlé střihy, eh, kde se vlastně ani moc nehledí na, na eh, takovou tu krásu té kamery. I co se týká finančních možností, tak to, to, jsou úplně jiné světy, protože v Americe na ten jeden hodinový dokument mají většinou to, co tady na celovečerní film. Hmm. A co se týká toho samotného úlovku, tak tam si myslím, že je to pořád ten Kuba ten, ten Wagner, který z toho má tu radost. Ale pak v těch amerických produkcích samozřejmě, že se vás snaží hnát do toho, do toho extrémnějšího pojetí a, a víc do, do těch wow efektů, což mě třeba úplně nesedí, abych, abych pravdu řekl, já mám, já mám radši tu tu prostě tu berounku. Ten... Přesně, a zase pro peníze člověk <laughs> lecos udělá, No, ale zase ne úplně všechno. <laughs> Dobře, a jste teď mezi tím rozkročen, že jako ještě pořád si říkáte, ještě bych něco pro tu americkou produkci mohl udělat, abych si užil potom v klidu víc tu beronku. A nebo, jak to teď máte vlastně? Tak um, nejsem úplně mlád, ale nejsem zase naštěstí ještě úplný stařec. Takže já už se snažím dělat věci jenom, které chci dělat který mě baví, který naplňují. A nebudu dělat věci za každou cenu jenom proto, abych jako byl víc známý a víc slavný. Já jako nepotřebuju. To už není vůbec moje hnací síla. Já chci být v životě šťastný, dělat věci tak, aby mě naplňovaly a abych to, co dělám, přinášelo ještě radost taky ostatním lidem. A co vám teď z toho, co děláte, dává největší smysl? můj domov, Katlov, a protože jsem konečně ten domov našel, což nebylo úplně jednoduchý, a práce s dětmi, práce s mládeží, ať už rybářský tábory, přednášky víceméně teď každý den přednáším někde na školách a dneska jedu do Kladna, zítra do Vodňan. Každý den a je to vlastně úžasný, protože tam v té tělocvičně sedí třeba 200, 300-400 dětí a oni vás tak zvou do té své dětské duše. A člověk je má šanci nějakým způsobem aspoň trošku nasměrovat, aspoň část z nich ovlivnit, že není jenom ta, ten moderní svět těch virtuálních sítí a věcí, ale i, že ta pravda je tam venku. Bavili jsme se o těch rozhodnutích, o velkých, které se dělají taky tam venku v té přírodě. A musím říct, že děti mají zájem o přírodu. Jenom je čím dál tím méně lidí, který ty děti jakoby chtějí poslouchat, protože oni přesně vědí, jestli je člověk houpe nebo nehoupe. Jsou to velmi nároční posluchači. Takže kdybyste jim chtěl něco namluvit, tak oni vám to nezblajznou. Přesně tak. A co jim Přesnete. ukazujete? Ukazujete jim rybolov, ukazujete jim ryby, obří úlovky, anebo je vezmete do Amazonie a oni mají to štěstí, že vidí něco, co třeba ještě neviděl ani televizní divák? Já ji neberu jenom do Amazonie a neberu jenom po těch exotických končinách, ale snažím se jim ukazovat i krásu té české přírody, protože je to typický příklad. Máte spoustu lidí, kteří 15 krát byli na Kanárech, 15 krát byli na Sejšilech, ale nikdy nebyli na Šumavě. Ivo píše, dobrý den, je mi smutno z vašeho vyprávění. Myslíte, že mají amazonské kmeny ještě nějakou naději? Rád bych to věřil, ale obávám se, že to nedopadne dobře ani s nimi, ani s námi. To v podstatě není otázka, ale velmi podobné otázky navazují ve smyslu, co se dá ještě dělat na té individuální úrovni. Píše Helena, třeba proč se špičky všech zemí nesnaží s tímhle stavem něco dělat. Nechtěl jste to někdy zkusit třeba přes politiku nebo nějakým jiným způsobem? Přes politiku bych v mém případě určitě nikdy nic neskoušel, protože e, proti penězům v dnešní době nejde jít. A, a my si všichni můžeme říkat samozřejmě, jak je to smutný, jak je to šílený, ale musíme se taky podívat, e, jak žijeme já taky nemůžu odsuzovat, že všechno, co ropní společnosti dělají, je katastrofa. Samozřejmě jezdím autem, samozřejmě lítám letadly. Používám, používám ty výrobky jako v podstatě každý člověk na světě. Takže je otázka, jestli jsme schopní a ochotní odejít z té komfortní zóny a z toho komfortu, ve kterém žijeme, z toho blahobytu. Odejít nebo se uskromnit? No já si myslím, že téměř už odejít, protože uskromění nestačí. Myslím si, že už jsme za tou, myslím si, že už jsme za liní, kdy, kdy, nějaký kompromis by mohl pomoci, ale všichni víme, že Amazonie nám dává život, že je to nejpodstatnější území naší planety a přesto v Brazílii zase prolomili těžbu a zvětšili těžební limity. A... Na Sibiři se taky těží velmi masovým Přesně spusobem. tak, ani, ani se moc o, o, tom nemluví. Takže všechny ty lesy, které nám dávají život, se zmenšují, zmenšují. A my si myslíme, že z té přírody si můžeme brát bez následků a samozřejmě příroda nám ukazuje, že, že to tak není. Ana Erobachová píše, chtěla bych se zeptat, jestli by chtěl mít Jakub Wagner děti. Pohled dodály nevyznívá optimisticky, tak jestli se nebojí o jejich budoucnost. Musím říci, že ještě před pěti, šesti lety, kdyby se vyslovilo dítě, tak bych měl strach. Asi z jediné věci na světě, ale, ale dneska si dokážu představit, že bych měl mít děti a že, že bych je mohl mít, že bych si to užíval, že bych asi snad byl i dobrý táta. Ale ještě potřebuju cestovat, ještě nedozrál ten čas, kdybych asi děti měl mít. A ač po nich svým způsobem toužím, tak nevím, jestli je někdy budu mít, protože um, ten svět je pro mě ještě hodně lákavý. Zdravím Jakuba, píše tady nepodepsaný e, autor. Může mě v Čechách pokousat sumec? To jsme tady trošku někde jiné, <laughs> I, i, I jako vás může pokousat klidně v Čechách člověk, tak může pokousat i sumec nebo jakýkoliv jiný zvíře, um, ať už z důvodu obrany nebo, nebo toho, že tomu zvířeti děláte něco, co se mu úplně nelíbí. Pokouševá si váš pes doma nebo kočka? Ukážete mi ruce, Jakube? Pokousala vás nějak. Já se dívám, <laughs> měru, jestli tam uvidím nějaké... Otočte je takhle proti mě. Dlaně. <laughs> mnohokrát pokousané. Mnohokrát... Od, různých Od různých tvorů. Tvorů, ano. ryb a tak dále. Ano. Já jsem vás jednou viděla v nějakém tom dokumentu, jak jste vyklouzla vám ryba, vy jste skočil do mangrovníků, do těch kořenů, do takové té vody, která je ne neprůzračná. A snažil jste se tam tu rybu vylovit. Já jsem si představovala, jak šátram v těch mangrovnicích a co bych tam tak mohla našátrat, udělalo se mi úplně špatně. To je ta rybářská vášeň, že v tu chvíli o tom vůbec nepřemýšlíte, nebo vy víte, jaká rizika tam podstupujete, když tam ty ruce strkáte a nevíte, jaké zuby tam jsou. Samozřejmě, že bohužel vím, co mě všechno hrozí v těch oblastech, ale v ten, v ten okamžik je v člověku tolik adrenalinu. A on, ono, když do tady těch míst jedete, tak člověk musí mít trošku psychopatický sklony už jako obecně, ale, ale v ten okamžik to člověk neřeší a jak se říká, kdo se bojí, nesmí do lesa. Mm, a když chlap, který měří, měříte kolik, tak 190 cm. Zhruba tak. Odhaduju 72-75 kg, tak zhruba Uloví rybu, která měří skoro 3 metry. To jsem si někde četla, že vy jste rekord má. Tak jak je to fyzicky možné? To Ta vášeň toho lovu je taková, že prostě jste schopnej rybu, která je třikrát těžší, než vy vytáhnout z vody? Ano, přesně tak. Je to ten okamžik toho adrenalinu, kdy. A pamatujete si, co ne, děláte, když ne, vůbec, to děláte? Vůbec. Já pak to vidím ve střižně. Vždycky si kluci za mě dělají srandu, že? jsem úplně jako v totálním tranzu, v euforii a, a, já si z toho pamatuju velmi málo. Mně se stává, že pak vystřižně se koukám na záběry, kterých si vůbec nepamatuju. A u kapra je to to stejné? No u kapra to není úplně to stejné. <laughs> Jiřina Ješková píše, jak se vám studovalo na střední rybářské škole Jakuba Krčína a co vám ta škola dala? Já myslím, že jste utekl z konzervatoře. Utekl, já jsem si třeba pak následně doda, do, dodělával obor, a já jsem na rybářskou školu do Třeboni chtěl jít už jako kluk, ale táta byl velmi radikální <laughs> s maminkou, takže mus, muselo přijít k gymnázium a konzervatoř. Stejně jsem jim o tamtať zdrhnul a školu nedodělal, ale dneska vlastně jsem, jsem, rád, že, že ten názor měli a že jsem se musel tím životem probít. A já zastávám názor, že člověk Nemusí být studovaný a nemusí být vzdělaný e, jenom ze škol. Takže mě cokoliv v životě zajímalo, tak e, jsem si šel svojí vlastní cestou a šel jsem tou nejenom teorií, ale i tou praxí. Takže rybárnu jste si dodělal? <laughs> rybárnu. <laughs> je tady několik dotazů za všechny, Pavel. Jestli jíte ryby? Je, jím ryby, ano. N ne tolik, protože od jak živá říkám, že nejlepší ryba je ho vězí, ale, ale rybu se občas dám ale určitě ne pangase ani lososa. Co je na nich tak špatného? No tak jedná se o jedny z nejkarcinogenějších potravin vůbec naší planety. Všichni papáme tady losus, jak, jak do školních jídelných rveme ty pangasy a, a my máme lososa za tu nejkvalitnější potravinu. Ale ve Skandinávii se toho nedotknu ani vidličkou. Tady pokud to není losos z divoké přírody. Já jsem právě měla ve Skandinávii nějaké losose byly vynikající. No ale to, že chutnají dobře, ještě neznamená, že jsou přece dobré pro tělo. Rozumím tomu tak, že jsou lososi karcinogenní, protože se bavíme o těch velkochovnách? Ano, přesně tak. Uhum, dobře. Co bych ještě měla vědět o rybách, než si dám? No, hodně. <laughs> to chce rybářský kurz, nikdy se přidejte. Dobře, děkuji moc krát. Vybydlíte u rybníka, na kterém jste se sám dost nadřel, jezero Katlov a rybník Pohan máte v pronájmu. Bude to zase dětský den? Jasně, už pátý ročník. A proč na těch dětských dnech tak trváte? No, protože to je to jedna z mála věcí, která má smysl. Přece ovlivňovat děti naši budoucnost, nejenom rybaření přírody, ale celý naší země. Já pokaždý, když jsem na škole na přednášce, tak tam může sedět nový prezident, důležitý lidi, kteří budou rozhodovat o vlastní směru celé naší země. A mám šanci je nějakým způsobem ovlivnit. Takže i dětský den je 1. června, bude to sobota. Týden předtím vlastně probíhá juniorský šampionát v Lvu Kapru, kde bude 15 týmu celé Evropy. A toho 1. června, kde je vyhlášení, tak probíhá Velký dětský den, už je to pátý ročník spoustu, spoustu zajímavých věcí pro rodiny s dětmi. A mám tam představu takovou, že i vás tam uvidí ve smyslu, že třeba když se nějaké malé dítě, nějaký špun, bude chtít zeptat, jak si ulovit svoji první rybu, tak tam bude Wagner, který mu řekne, jak se to dělá? Jasně, já tam lítám jako Fredka od rána až do večera a <laughs> spoustu mých kamarádů e, rybářských profíků, ale tam vlastně kdokoliv miluje nejenom ryby, ale přírodu, tak tam je vlastně já to ani nemůžu vyjmenovat, kolik je tam věcí vlastně spojených s tou přírodou na ten dětský den. To, to není takový ten klasický dětský den, jenom skákací hrady, které tam jsou samozřejmě taky, ale je tam spoustu lidí, kteří přírodu milují a kteří chtějí vlastně předat uh, ty informace. A, a večer tam máme naše kamarády, to už je pak spíš pro ty dospěláky, tak je tam no, no name. Mm -hmm. Jakube, ještě jedna věc. My jsme se bavili o Amazonii, o kmenech, o tom, že vlastně natáčíte teď trošku o něčem jiném než o rybách. Kdy to uvidíme? Až to bude hotové. Děkuji. <laughs> <laughs> <A>, Jaký plán? <laughs> no, plán není. Nejdřív to musíme natočit, přežít a já na to nespěchám. Já chci, aby to bylo dobrý a jestli to bude hotový za rok nebo za dva, tak čeká nás ještě mnoho expedic do velmi náročných míst. Bohužel musíme ji spěchat, protože ty misky vach toho, kam je dříve, jsou neúprosné, protože dříve to byl rok a dneska ten rok je jak 50 let historicky. Ten čas běží strašně rychle pro všechny tyhle civilizace. Takže snažíme se to natočit co nejrychleji, ale zase nechceme spěchat na úkor té kvality. Rybář Jakub Wagner byl dnes hostem radiožurnálu, tak děkuji za vaši upřímnost, za váš čas a ať se vám daří. Děkuji za pozvání a Petru zdáří krásný život. Lucie, výborná, přeje hezký den, ať se daří i vám.